Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Vape Talk s Karatkou a vítám vás u videa z Vape for a Dream číslo 3. Tak jdem na věc. Letos se Vape for a Dream koná v Praze, v klubu Blanice, což je v takové vysokoškolské čtvrti na Chodově v Praze. A letos vlastně ten výtěžek z této akce bude směřovaný spolku, který se stará o lidi, kteří mají nějaké psychické problémy a tak dále. A proto jsem moc rád, že můžu být opět součástí této akce. Já jsem teď byl vysazen Uberem úplně jiný, než jsem měl být vysazený, a jdu se podívat dovnitř právě do klubu, jak to tam vypadá. Jdem na to! Potkáváme. Dneska je to pro dobrou věc, o tom si budeme povídat na količku, k čemu to je pro na chvíli na tom toho rozkání kárky. Takže já dneska držet mám provázet. Děkuju moc. Přátelé, já jsem moc rád, že jsem s vámi a právě na takovéto akci. Jo, my jako klub otevřeného srdce, na co to půjde, jo? My jako klub otevřeného srdce v Příboře máme tam máme vlastně největší kluby. Máme 3 osobní kluby. V Příboře, Frýsku, Místku a v Opavě. Já jsem tady dneska poznal pro mě někoho novýho, ale nicméně vezmeme to teda z kraje. Tamhle, Adam Slej, znáte asi všichni. Vedle sedí Lukáš Jamburek, Ravej. Remskoils, Josef Filipin. Ne, já si to nezapamatuju, vole. Milan Novák, vole, tamhle. Taky motaj. Nějaký výborný spirálky. Tamhle pro mě obrovský překvapení Martin Skánil, Nimbur, ve všem srdci tě, promiň, pozdravil bych tě. Pro mě jeden z nejstarších kusů tady, tamhle sedí Michal Horvada, ten vám tady nechal do Somboru nějaký výšky detailový aut. Pro mě hrozný překvapení, že přijel, protože on na tyhle akce moc neleze. Way for Dream se byl, dvojka. Tak, když to vyjmu ze spoda, neznám. Marek Vaporizm, jo, tamhle sedí, to je pro mě ta novinka, já ho vlastně dneska vždy poprvé. Tady dnes vlastně máme Michala Císařovskýho, Vape Magazine, když to teda postupně, protože jsem řekl Vape Magazine, takže tady Boris Falkor, Balej, já se zde zapamatoval. Já mu 5 let říkám DJ, nevím proč, ale jako bych tak jako hlava nebere. Tamhle samozřejmě Pospy. Protože to už je o sobě, tak neřeknu ani slovo, tak já za svoji osobní zásluhu považu to, že jsem ho dostal zpátky s těma recenzema, to, že ten červeno-bílej kostičko ani nevím, že je zpátky. Ale já a doma do kělu, zrozeběhé honci, potrší půlky a pak to půjde.
Ne, tady máme samozřejmě Stifa. Pak tady máme takovou vycházející hvězdičku. Má ráda 69, kde ji říkala. Šavolovikova, to je ta, co točí takový ty vtipný videa na Facebooku. A když jsme schválili, že jsem tady někdo zapomněl. Lukáš Prkvička, Ježíši Kriste, to je snad daný, musím o něm mluvit. Jako, nestojí za řeč. Hele, jako, on se sám nepropaguje. Ale Adam ho udal, že má malýho pindíka, co já mám hodně říkat, jako jo. On tam o tom jako nic. A Michal říkal, že si hrozně s vámi chce popovídat. Částka, i přesto, že se nás sešlo v uvozovkách pár, takže za to všem děkujeme. Děkujeme panu Martinovi, že se vůbec za náma zastavil, že nám řekl něco o spolku a svém příběhu, že vůbec, že se ta akce povedla. Já doufám, že vy všichni jste si tu akci užili. Končíme. Ještě nás čeká klaučíková soutěž. Ještě nás čeká samozřejmě volná zábava, takže doufám, že ještě tady nějakou dobu pobydete. Máte svobodu, jsme vypili. Pobavíte se s ostatníma, že si ten večer celkově užijete, protože ještě je velice mladá. A ještě jednou díky moc všem, že jste... Díky moc všem. Dneska byl totiž jeden z průkopníků českého cloud chasingu. Takže bychom byli rádi, aby nám ukázal pořádný cloud chasing mrak. Takže jestli to ukážeš, tak ten zase já na cipuji. Máš tam Japonsku. Bych jenom rád řekl, že to smrdí jako mé babička, to se je to. Takže o něho babičku. Tutí za dálka. Ryb. Je tam dostatečně na poté. Yeah.
Neplnili jsme plnej tak. Zkoušeli jsme to s Michalem. Funguje to. Funguje to, dá se to tahat. Já bych se jenom rád zeptal. Posedu se potom? Neposedeš. Maximálně se potom oblíješ. Je to normálně jako běžně prodejné likvid, jo? Takže úplně jako v klidu nemusí se dát. Není to žádná jako sračka slitá, kdo ví z čeho. Tak pořádně. Pořádně a pěkně dopl na plic a vydechnout. Prostě chtěl ten cloud chasingový hráč, který cloud chasing za chasing známý, který tě proslavil. Jakože osnávku lidku tlumy třeba dopl na plic. Jenom prozradíme. Opakoval! Prosím velký kolo potlesku pro Karotku. Ale opravdu. Protože to, co jsme mu tam přichystali, jsou two mints, takže už jenom to o sobě je docela silný a je to 18. Takže jako Lukáši ten zlatej aromat si zasloužil. Jedna, raz, dva, tři, čtyři, pět. Výdej. Tři, čtyři, pět, teď. Pět. Pánové, máte vyřešený spíš zakopaný na kříky. Vypadne z strany strana. Takže vždy. Takže 3, 2, 1. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Strašně starý první.